Retriever je oblíbené plemeno především kvůli své míru milovné a přátelské povaze. No, podívejte se na ty mazlíky, které sebou dneska máme. A my si dneska představíme nejenom retrievera, ale také jeho nejbližší příbuzné. Petře, jaké plemena jsou tihle dva pejsci? Tak dneska tady máme krásného zlatého retrievera, typického představitele, a potom tam máme novoskotského retrievera. Samozřejmě existuje jich i mnohem více, je to třeba labradorský retriever a podobně. Mm-hmm. Jaká jsou specifika tohohle plemena? Tak celkově už v překladu tento pejsek znamená, že se jedná o skvělého lovce, to znamená o přinašeče zvěře. To znamená, že tyto pejsci byly přímo vyšlechtěni k tomu, aby přinášeli zvěř svému majiteli, to znamená lovci, myslivci a podobně. A tento pejsek opravdu má vrozený talent na přinášení, protože on má vlastně nějakou specifickou vlastnost, že si dokáže zapamatovat, kam dopadla ta zvěř. Mm-hmm. Tady ten pejsek čeká vlastně u toho páníčka, buď to na povel nebo třeba po výstřelu. On právě byl připraven vystartovat a pamatoval si, kam přesně ta zvěř spadla a našel jí. Ale dneska jsou především využíváni jako domácí mazlíčci a přátelé. Je to tak, jak jste říkala, mají skvělou míru milovnou povahu a jde o to, že tento pejsek opravdu si svoji oblibu získal touto povahou a jedná se o jedno z nejoblíbenějších plemen. To znamená, že v dnešní době se pořád vyskytuje na prvních příčkách žebříčku oblíbenosti pejsků. A je to teda pejsek vhodný, který je vhodný přímo do rodin, rodiny s dětmi. Ta jeho rodina je pro něj úplně nejvíc, jsou to velcí milovníci lidí celkově. Ale přece jenom ty lovecké instinkty asi nejde úplně potlačit. Využívají se pejsci v nějakém sportu? Tak tam jde o to, že ano. Můžeme používat buď toto pejska třeba pro nějakou sportovní kinologii, a ten pejsek třeba nebývá úplně šťastný, protože tam pořád opakuje pořád ty samé věci, takže třeba nějaké agility a pro mě to úplně vhodné není. Mm-hmm. A tento pejsek je vhodný třeba pro takzvané zkoušky třeba OVVR, to je vlastně taková zkratka, a je to vlastně ověření vrozených vlastností toho retrievera. Mm-hmm. A nemusíme se bát, že tento pejsek by, kdybychom třeba ty zkoušky chtěli v případě, že bychom pejska chtěli uchovnit, tak vlastně potřebujeme, takže se nemusíme bát, že by ten pejsek ty zkoušky nezvládl. Protože, jak jsem řekl, jedná se o vrozené vlastnosti, takže to je vlastně všechno činnost, která toho pejska hodně baví. Takže je to o nějaké donášení, aportování z vody, protože to jsou velcí milovníci vody, dál aportování ze sucha, celkově, jak ten pejsek vnímá své okolí, jak poslouchá na vodítku, jak se schnáší s jinými pejsky a podobně. Hmm. Takže můžeme se věnovat těmto činnostem, takže nemusíme být zrovna myslivcem, aby jsme ho měli. Petře, vy jste říkal, že tyto zkoušky pejsek potřebuje v případě, že chceme mít chovného psa doma. Ano, bez toho to prostě nejde. Je to tak, je to jedna z podmínek. Samozřejmě potom jsou ještě nějaké výstavní úspěchy a podobně, ale tady to je jedna z těch věcí, které opravdu ten pejsek musí splňovat. Všeobecně je asi lepší mít pejska, který má papíry. Tak je to tak, je to i z toho důvodu, že samozřejmě u těchto pejsků je právě typická ta mírumilovná povaha, takže zase je to taková větší jistota, že ten pejsek bude opravdu se takto chovat. A zároveň jedná se o velké plemeno, takže tam zase je velký důraz právě na ten zdravotní stav, protože zase jsou to velcí těžcí psi, takže i třeba nějaké problémy s kostrou a podobně tam můžou nastat. Takže přece, když máme pejska s průkazem původu, tak to tak být může. A samozřejmě zase jsou i takový, kteří třeba nejsou, neměli to kvůli štěstí, nějaký opravdu jsou trošku míšený, jsou nějaký útulku, jakým samozřejmě pomoc můžeme taky, když tady to zrovna neřešíme. Jasně. Vzhledem k tomu, že retriever je takový kamarád, tak je asi vhodný i k dalším plemenům psů, že? Může být, opravdu snese se úplně se všemi. Je to velký milovník jak zvířat, tak právě i těch lidí, jak jsme říkali. Mm-hmm. Co třeba vhodnost pro starší lidi? Tak tento pejsek samozřejmě vhodný je, protože on se často používá třeba i jako asistenční pejsek, anebo jako pejsek třeba pro kanisterapii, což je zase úžasná věc, že třeba tento pes chodí buď to do různých zařízení nebo domovů důchodců, kde opravdu ty pejsci se nechávají hladit, a to vyvolává právě ty kladné emoce, které jsou třeba při té léčbě velice důležité, nebo v případě nějaké samoty, takže na to se používají a ten pejsek to musí být vycvičen. Takže tady máme poměrně mladého pejska, to je nějakých 10-11 měsíců, takže ještě taky hodně temperamentní, aktivní, takže ten pejsek samozřejmě musí být už takový trošku sklidněný. Petře, já vám děkuju za tohle příjemné povídání a s vámi se taky loučím, kluci chlupatí. Retriever je každopádně správná volba a bude vám dělat úžasnou společnost. A v příštím díle našeho seriálu o pejscích se můžete těšit na téma, které se bude věnovat stárnoucím pejskům.